den, vítejte u 10. dílu Návratu do české minulosti. S názvem Přemysl Otakar II. A Václav II. Přemysl Otakar II. Nastoupil na trůn v roce 1253. Byl to král železný a zlatý, to znamená železný, že měl vojenskou sílu velmi dobrou a zlatý, že byl velmi bohatý. Získal velmi velké území, které se táhlo až k Jaderskému moři, tedy v místě, kde je dnešní Chorvatsko. Poté také zakládal nová města, například Vysoké Mýto, jenže bohužel padl v roce 1278 v bitvě na Moravském poli. Myslím, že údajně se říká, že prý byl zrazen svými spolubojovníky. V bitvě bojoval se svým sokem o zisk titulu císaře svaté římské. Jeho syn Václav II. Byl po smrti svého otce ještě příliš mladý. Proto za něj 5 let vládl jeho ten poručník, nebo nějak prostě, že se o něj staral Ota Braniborský, jenže ten ho uvěznil na hradě Bezděz. V roce 1283 bylo Václavu II. 12 let a nastoupil na trůn. Byl vykoupen českou šlechtou z vězení od Oty Braniborského. Uměl mincovní reformu a razil české pražské groše. Po vymření piastovců v Polsku získal polskou korunu. A získal také uherskou korunu pro svého syna. O tom, jak to takhle dopadlo s takto velkým královstvím, se dozvíte v příštím díle Návratu do české minulosti. Takže zase, naschledanou.